Hezký den, milí diváci. Já s velkou radostí vítám ve studiu po krátké odmlce manžele Křížovi, Irenka a Karel Křížovi. Děkujeme. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Žijeme v docela těžké době, ale já věřím, že se nic neděje náhodou a že naše povídání přinese minimálně naději ostatním v těch náročných časech. Moc bychom si to přáli. To bychom si přáli, určitě moc. A nejenom my. Možná by bylo dobré říci, že to prožíváme stejně jako vy, milí diváci, protože jsme taky lidi z masa a kostí. Někdy víte, jak to bývá, že si lidi o těch druhých, který se jim nějak líbí, nebo jsou možná v jejich očích jako lepší nebo duchovnější, tak se má pocit, že ty nemají tolik starostí, ty už to mají vyřešený. A ono to tak není. Takže to prožíváme to všichni, akorát, že v různých situacích jiných nebo momentech. A to, co se teď děje, tak samozřejmě se to dotýká i nás. A i nás to velmi bolí, trápí, ale přesto všechno neztrácíme tu naději a důvěru, že všechno dobře dopadne. Kdy otázkou stejně vždycky bude, že se najde někdo, kdo řekne, pro mě to dobře nedopadlo. No ale to už je potom zase vývoj, to už je nějakým způsobem pro člověka daný, aby si on zpracoval, co na tom obraze mu nesedí, nebo co na té situace pořád není to, jak by to chtěl on. A je to taková... Možná... Teď mě to nechtěně zase přivedl ten obraz, že to je možná to, že si pořád snažíme prosadit svoji vůli. Svoji vlastní vůli si snažíme prosadit. A stejně je to vlastně i s tím problémem tam teď v té válečné zóně, kdy si jedna strana snaží prosadit svoji vůli, druhá strana si chce prosadit svoji vůli. A možná, kdyby se začali všichni, ale opravdu všichni upřímně ptát, pane, jaká je tvá vůle? Tak by to nemuselo takhle dopadnout. Možná by se to posunulo úplně do jiných intencí, do jiných jako situací a možností a našly by se třeba cesty. Ale to teď neposoudí nikdo z nás. A je jenom otázka času, kdy se, jak říká vždycky moje žena, že se pravda brzy zjeví. A brzy se to projeví. Takže být... A já myslím, že jsme teď prošli takovou tou dobou, kdy já to tak občas přirovnávám jako v takové tomu těžítku, jak je taková ta, kde zatřepete a teď se tam znáší ty bločky. A tak teď se klepalo vydatně a hodně, takže vlastně všechno víří a pomalučku si to začíná možná pomalučku sedat, aby se opravdu ta pravda zjevila. Takže myslím si, že teď ta doba proto byla pro nás jako hodně, hodně důležitá a nejenom pro nás, protože věřím, že to takhle mají mnozí, že cítíme, že je dobré nechat věci opravdu jako nechat si sednout, aby se věci zjevily a ukázaly se v pravém světle, protože ty dohady a ty rozbroje a tu nepříjemnou atmosféru, kterou to vytváří i mezi lidmi běžnými, je jako mnohdy taky hodně smutná, že se jako rozdělujeme, tak jak jsme se rozdělovali při covidu, rozdělujeme se teď a většinou to bývá tak, že když se říká se rozděl a panuj, že jo, tak tam potom to je takový, to bylo vždycky v historii takhle, tak si myslím, že je teď důležité, abychom byli v tom klidu, v tom středu, přestože to je někdy možná náročné, ale prostě nechat tu pravdu se zjevit. Někdy se musí počkat. Někdy se musí vyčkat. Ano. No. A jak jste řekla krásně, držet svůj střed. Ano. Být v srdci. Ano, přesně. To je to nejlepší místo a takové, já to beru jako velkou ochranu. Ano. Když člověk drží svůj střed a drží se v srdci, tam je to přestože ty názory jsou různý extrémní a lidi se kvůli tomu opravdu dokážou rozhádat. I celé rodiny se kvůli tomu rozhádají. Přesně tak. Covidem to začalo. Tak si říkám, všichni se shodujeme na tom, že třeba nikdo si válku nepřeje. Nikdo se nepřeje zranění a mrtvých lidí. Vždycky byla válka zlou, že jo? Nebo... Ano, přesně tak. Bolest, trápení. A vždycky na tom jako byli nejvíc byti ty nevinní. Nakonec ty nejobyčejnější. Ano, přesně. V tom zákulisí, nebo tam ti, kteří ani nebyli součástí té války, tak ti to potom odnesli. A museli to tvrdě, tvrdě odpracovat a tvrdě si odříkat, aby se zase v uvozovkách mohl život vrátit do, musím to říct, do normálu, byť to slovo nemám rád, ale prostě do těch
běžných kolejí. A tohle to samozřejmě pravděpodobně čeká celou Evropu. To si nebudeme moc asi namlouvat, že to tak není. Čeká nás to všechny. Nevíme zcela jak. Všechny ty prognózy a sliby a tak dále. To je prostě všecko kdyby. Ale víme, že jsme tak proměnliví a všechno je tak proměnlivý teďkon, že nikdo nemůže říct přesně, co bude. Nikdo se ani... Když se třeba nás lidi ptají, jak se připravit, nebo jak my se připravujeme na různé ty zvěsti, že jo? Že nebude to a nebude tamto a možná tady to nám dojde a tamhle to nám taky dojde. A když nebudeme, tak já nevím, to prostě opravdu člověk, už mu nezbývá, než, jak jste řekli vy hezky vy dvě, ten střed, to srdce. A důvěra. Ta důvěra samozřejmě. Zároveň možná neschovávat ani hlavu do písku. Určitě člověk může každý sám pro sebe dle svého uvážení se nějak, já nevím, připravit, zabezpečit nebo nějak se ochránit, kdyby. Ale ono to, věřím, že to všechno bude ještě jinak. Ono to všechno ještě bude jinak. A možná i v kontextu toho, že teď prožíváme Velikonoce, kdy nevím, jak to máte vy, milí diváci, ale já je teda prožívám letos velmi intenzivně. Začalo to minulý týden a pořád to nějak zvláštně ve mně stupňuje. A vidím v tom velkou paralelu, jo, že toho příběhu velikonočního, toho poselství, ale i toho, co tam se odehrálo, tak i toho, co se děje právě teď, protože právě v tom tématu nepřátelství mezi lidmi, v tom tématu, kdy se rozdělujeme, v tom tématu, kdy se nechceme naslouchat, přestože ty názory opravdu můžou být různé, tak mi to připomíná, že potom jedna nebo ta druhá strana tu druhou stranu křižuje. Už mi nevolej, už nejsem tvůj kamarád, už nejsem tvoje kamarádka, to jsem si o tobě v životě nemyslel, to jsem, no co, no teda jak můžeš, ty seš snad bez citu. Jak můžeme posuzovat, kdo má a nemá větší cit? Protože mnozí z nás nevíme souvislosti, nevíme historii, neznáme dějiny a neznáme spoustu dalších věcí. Ale to není to, aby to člověk ospravedlňoval. To není ospravedlňování. To je právě to, že my se máme naučit i moudře jako na to nahlížet, protože teď už nám nezbývá než ta moudrost, přání si v tom pozitivním, aby všechno dobře dopadlo a pravda se zjevila. Ale vemte si ten Ježíšův příběh právě kolem těch Velikonoc. Musím ho zmínit, protože opravdu se mě teď velmi dotýká. A tak my tady vzájemně křižujeme vlastně kolikrát při těch diskuzích, debatách a je to velmi ošklivý. A on taky vlastně neargumentoval. Většinou, když potom argumentoval, tak řekl, ty jsi to řekl. A to bylo všechno. Mlčel, protože já si úplně dokážu představit, když je takhle, jak jsi řekla, to těžítko, taková ta rozbouřená hladina toho všeho, těch názorů a těch emocí, cokoliv by řekl, tak by někdo vytáhl z kontextu a bylo by to zase jinak a prostě nechtěli seš. Tak on vlastně mlčel a v tom svým středu, kdy si musel neustále zachovávat tu obrovskou lásku k lidem, což pro mě je něco nepředstavitelného a krásného, inspirujícího, a šel s tím vědomím, i s tím vědomím té bolesti, protože, vážení a milí, ta představa té fyzické bolesti, to teda jenom, to jenom vybírám kousíček, to je jako hrozný. A samozřejmě i té duchovní bolesti, protože když viděl, že kolik lidí i těch nejbližších ho vlastně zradilo, že jo, nebo že mu se zapřeli se, nebo nechtěli se k němu znát, aby řekli, a on tam byl taky, jako kdyby řekli, a teď si vemte, my jsme v podobné situaci. My jsme v podobné situaci, že bychom, teď někdo řekne, dám příklad, můžete mít pozitivní názor na Rusko, můžete ho mít rád, ale jako zem, jako rozumíte, to není, že máte rádi to, co se teď děje, ale proč byste měli návidět všechny a všechno a jenom všechno, co začíná na písmeno RU, nebo proč to je přece. A teď si vemte, že jsme v pozici, že se lidi o tom bojí mluvit. Hmm. Aby někdo neřekl, ale ty jsi tenkrát přece dobře mluvil a ty jsi u táboráku dokonce zpíval ruský písničky. Zavřete ho.
ukřižujte ho. Ježkovi, počkej, víte, já jsem z generace, kdy jsme se učili ruštinu. Myslím, že my jsme všichni, že jo? Z té generace, kdy jsme se učili rusky. Já si pamatuju, že jsme se učili jarní písničku Raz kvitály jabloni i gruši, vychadila Katarína náběre krutoj a tak dále. Za to by se měl být linčován, za to mám být něco, jako rozumíte mi. Kam jsme to je přesně ten příběh. To je příběh, velikonoční příběh Ježíše Krista, který si teď, jak se to zvláštně uskutečnilo, ten bojový stav, který bolí celý svět, aspoň předpokládám, že bolí mnoho lidí. A my teď současně s tím prožíváme Velikonoce, vstupujeme do Velikonoc a můžeme si na tom vlastně mnoho věcí vlastně rozpomenout, ukázat. Takže já bych si přál, aby jsme se přestali vzájemně křižovat. Aby jsme si vzali vlastně to poselství Ježíšovo teď možná o to hlouběji k srdci. Zkusili se na těch jeho slovech, na ty jeho poselství, na tom vlídnosti, vřelosti se spřátelit nebo najít cesty nebo se sklidnit do toho středu, abychom ještě víc nerozmíchávali to, co už je vlastně takhle roztřesené a mohli potom i pro sebe přijmout inspiraci, energii z hůry. Teď jsem si vzpomněla i na situaci, tu předchozí. Jak pro vás bylo těžké otázka, když vlastně vy jste se nenechali samozřejmě očkovat, a teď třeba okolo vás někdo z rodiny nebo z nejbližších se nechali očkovat, a vy máte informace o tom, jak to je v pozadí a tak dále. Jak pro vás bylo těžké být přesto rád, neodsuzovat je, nějakým způsobem nekončit ty vztahy? Neutnout ten vztah. Víte, jak to myslím? Tak my jsme to měli jako vždycky nastavené tak, že, že je to každého rozhodnutí a že jenom na něm je, jakou cestu si zvolí, pro jaké informace se rozhodne si jako dojít, jakým se otevří. A někdo si zvolil takovouhle cestu, že se nechal očkovat a my jako absolutně to vůbec nemělo vztah jako z našeho pohledu, nebo aby jsme měnili nějakou vazbu, nebo tak, je to jeho svobodné rozhodnutí. Ne vůbec. A naopak teď jsme měli také jako docela zkušenosti s lidmi, že jsme se potkali jsme se v ordinaci s pár lidmi a dokonce paní byla asi 75 a taková jako říkala, no já už jsem teď byla očkovaná, ne, ta říkala, že vlastně nebyla, že nemůže. A že, jako, že by ani nešla. A vedle byla paní a ta říká, já jsem byla dvakrát a na třetí už mi nikdy nedostane. Jo, že, jako, že prostě prožila si taky nějaké jako zkušenosti, že jí v tom nebylo dobře, že ty události, které potom vlastně právě se zjevily, že vlastně jsou trošku jinak, tak věřím tomu, že mnoho lidí tady ty pozitivní zkušenosti mají, že nabyly a že se rozhodují potom na základě svých vlastních prožitků a zkušeností. Což je jako vždycky asi samozřejmě to těžké někdy se zorientovat, protože ta mediální masáž, jako ta je vždycky tak vydatná ve všech směrech. Takže jako najít si v tom tu svoji zjevenou pravdu, kterou jako mi opravdu můj cit říká, jako jak to vnímám a to si nenechat vzít, je podle mě, nás ta doba k tomu i vede a rozhodně nás dobře školí, takže... Tam je na téhle zkušenosti, kterou máme mnozí kolem vás, i je to všude, jsou možná z mého pohledu ještě dvě věci důležité. Ta jedna, že já vždycky vnitřně prožívám trošku jako smutek, bolest. Je mi to líto, protože já jsem měl třeba to štěstí díky tomu, že pracuji ještě v Rádiu Bohemia a že spolupracuju s Rádiem Bohemia a že samozřejmě vytvářím reportáže, setkávám se s lidmi, s lékaři, opravdu renomovanými, natáčím s těma rozhovory, natáčel jsem rozhovory i se zdravotními sestřičkami a tak dále. Opravdu mám přímo z toho dění a ty lidi mi nelhali. To není lež, to vidíte, když člověk koukáte do očí a on vám opravdu svými prožitky vypráví, to zákulisí. A já jsem neměl samozřejmě tu chvíli možnost to rozšířit do světa, tak jako to mají média, abych stále více a více lidí tím ovlivnil a zastavil je. Když ne přesvědčil, tak jim třeba řekl, tak aspoň teda počkejte. Ono se to ještě může proměnit.
No a to je jeden moment, to mě bolelo a vždycky mě to velmi rozesmutnělo. A ta druhá věc je, že ten druhý vliv, který to teď vlastně na nás všechny vlastně má, myslím, že ten je pozitivní, je právě jak na téhleté paní, co jsme potkali v čekárně a mnoho dalších lidí kolem nás, tak jsou přesvědčení, že prostě do dalšího už takového momentu nepůjdou, protože ta prostě měli s tím prožitek, který jim řekl jasně, že ne. A já si myslím, že to je zase ta ukázka toho, že by to mělo být, aby si každý vybral sám. Věříš, chceš, můžeš, dobrovolně, ale nemusíš. Nebudeme tě perzekovat, nebudeme tě do něčeho nutit, tlačit a znesnadňovat ti život. Už jenom to, že někdo tady v té vládě řekl, musíme jim znesnadnit život. Vemte si tuto tu větu. My musíme znesnadnit život. To je něco tak proti celému stvoření. To je proti všem jako zákonitostem člověka vůči člověku. Ale víte co, já jsem si vždycky v těch momentech řekla, že na nás se taky nikdo nezlobil, když jsme šli do první třídy a teprve jsme se začali učit. Mm-hmm. A učili jsme se až do konce základní školy, pak jsme šli na střední. Mm-hmm. A taky se nikdo na nás nezlobil, jak to, že to ještě neznáš, nevíš, neumíš. Vydrželi to. Jak to, že ještě nemáš ty vědomosti. Tak. Taky nás nikdo za to netrestal, ani nás za to neodsoudil. Tak jsem si vždycky říkala, ti lidi, kteří prostě jsou v té základní škole, dejme tomu, nebo teprve se něco učí, tak já je nemůžu soudit, protože oni to líp nevědí, protože se teprve učí. Když to my už to máme za sebou, protože jsme takový metuzalémové tady na zemi. A navíc tady bylo, vlastně dříve jsme nemuseli řešit otázku důvěry a důvěryhodnosti, tak jako dnes. Dneska ta důvěra a důvěryhodnost ve všech směrech nastala takové velikosti, že vy musíte častokrát přehodnocovat, jestli tomu můžete věřit v tolika lidských momentech, kde jsme to dříve neřešili. Přesná. Nepotřebovali jsme to, protože to byl nějaký daný zákon, byly určité nepsané zákonitosti. To říkal hezky Zdeněk Máler, když jsme s tím točili rozhovor, že přece na světě existují určité nepsané zákony, které nepotřebujete psát, ale nějak je to držujete, přejímáte je od svých rodičů. A je to něco, co vlastně vede lidského ducha k pravdě, spravedlnosti, hlavně soucitu, empatii. A najednou se to vytratilo. Najednou vás všichni nutí, že vy si všechno musíte prověřovat, všechno si musíte vygooglovat. A kde, když samotný Google lže? Když máte hledat ve lžích, jak se může to? A když nemáte čas a nemáte přístup a tady to je potom jste ve svěrací kazajce a pak opravdu můžou být veliké potíže a pak můžou vznikat extremistické názory. Mm-hmm. Můžou vznikat obrovské i psychické potíže pro ty lidi, protože by se chtěli v tom vyznat. Ale jak se v tom mají vyznat? To je, a když potom žijete, nebo byli jsme zvyklí, že by si určitá média, ať už noviny, televize, rádio, nikdy nesměli a nemohli dovolit až takhle lhát a podsouvat něco, co není ověřené, nebo co není prostě jako pravda v tom širším kontextu v souvislostech. Tak dneska, víte, ono, možná si vůbec lidstvo koliduje a všichni si koledujou tedy ty mediální vůdci, a pracanti, co tam pracují, si koledují, že nakonec lidi nebudou věřit vůbec ničemu. Což je nejhorší situace, protože jak se přestanou věřit úplně, že jim nebudou věřit, tak tam teprve potom může nastat obrovský chaos a zmatek, kdy ani kdo z nás nedokáže říct, co to všecko vyvolá. Protože lidi... Tak ten už teďko nastal, že jo? No, potřebují mít nějaký klid k práci, potřebují mít lidi pocit klid. Pocit nějakého bezpečí. I to, i ty naše děti si vemte, že přece každá žena, muž, rodina chce vědět, tak doštudujou, nedoštudujou. Tak budou teda doma, nebudou. Nespustí zase tu výuku na podzim, co budeme dělat. Tak kdo z nás dvou zůstane doma? Ty? No a počkej, tak ty vyděláváš ale víc, takže ty běž to. A ten já mám vydělávám míň a já teda asi dám výpověď. Ale ten plat nám bude chybět. Jak splatíme tu hypotéku? A jak uděláme tamhle to? Tohle to jsou věci, které by přece... To je špatně. To je velice špatně. A v těchto těch věcech, v těchto těch momentech, kdy samozřejmě jsme vázáni na materialistický systém,
protože potřebujeme z něho žít, potřebujeme se v tom nějakým způsobem i sami jako rozvíjet, tak my nemůžeme vytěsnit a najednou se stát prudce asketickými nebo hned rychle s duchovními, že vzdám se toho, nebudeme jíst, nebudeme nic platit, anebo to počká. To je nereálný. Takže ta důvěra a důvěryhodnost informací a důvěra mezi lidmi, ta musí ozdravět, ta se musí hodně samozřejmě ozdravět a to bude něco stát. Víte co, ale na druhou stranu, ona se tady vlastně klube obrovská revoluce. Dříve, ať to byl socialistický nebo kapitalistický systém, byl svým způsobem iluzorní. Postavil buď na konzumu, nebo na jiné ideologii. A lidé to prostě přijali tak, jak to bylo. A možná pár jedinců se bouřili, protože prostě měli hlubší vhledy do systému. A teď se vlastně děje to, že spousta lidí začíná čím dál víc a víc prohlížet ten systém a zjišťuje, že vlastně je to opravdu iluze, že to je klam. Klam je lepší než iluze, protože informace, které podává, jsou klamavé. Způsob, jakým se chová k člověku jako jedinci i ke skupině, jsou klamné. A vlastně čím dál víc lidí se probouzí a uvědomuje si to a nesouhlasí s tím, nechce takhle dál žít. Takže to má i svoji pozitivní stránku. Rozhodně. Slouží to k takovému ozdravění a rozpomenutí se na to, že by měly věci mě teď sloužit. Napadlo, promiňte mi, ale zrno od plev, jak se říká. Ale teď nemyslím ty plevy, jako že by měly být špatný, ale prostě, že se nějak jako třídí v té společnosti. Jako přirozeně. A to třídí jako i probouzení právě. Jo. Takže to teď asi samozřejmě nastává. A jsem taky za to rád, protože je vidět, že se v podhoubí, vždycky ve společnosti v podhoubí, ať už je to za jakékoliv doby, když to bylo před první, před druhou světovou válkou a i po, kdy ty doby byly velmi těžké a vláda nenaslouchala. Ani biznismeni nenaslouchali a mohli, opravdu mohli pomoct, nenaslouchali, tak si vždycky koledovali o to, že vzniklo buď to něco velmi extremistického a to teď taky nechceme, ale chceme právě, abychom se poučili z té historie a vzniklo konečně něco harmonického. Něco, co bude mít i v sobě nějakou nadčasovou moudrost, kdy víme, že třeba to nebude snadné, ale přinese to obrovskou sklizeň. Částečně možná ještě pro nás, ale hlavně i pro ty naše děti. Já jsem si třeba nikdy nedokázal představit, že bychom se tohle dočkali. To já jsem nikdy. Opravdu babička mi říkala, když pamatuju si to, že to počkej, vy se dočkáte ještě toho, když byla sametová revoluce. Tak ona tomu nevěřila, byla skeptická, velmi skeptická. A vždycky, když jsme se o tom bavili a chodili jsme k ní na návštěvu, tak vždycky vzala takové ty zkušenosti svoje, které měla právě i z první republiky a tak dále. A já jsem si říkal, to ona už je moc stará, to je. Milí posluchači, nebo milí diváci, a hlavně ti mladí, nevěřte tomu, i vy se dostanete jenom do bodu, jako my, že budete říkat, bylo na tom velký kus pravdy. Rozhodně. Opakuje se to. Ano. Opakuje se to a my se vůbec, jak bych to řekl, nechceme poučit. Tak ono se říká, že když se nechceme poučit, tak si to musíme všechno zopakovat. Já nechci opakovat. Ale já mám pocit, že si to jako teď opakujeme, že no, jako podobenství v tom jako je obrovské, takže všechno slouží k tomu, abychom se z toho poučili. Moje babička řekla, že jdeme z báta do lůže, když byla tenkrát revoluce. No, to moje taky také říkala. No. A to přitom taky neříkala, že komunismus je ideální. Věděla, že není ideální, ale nevěděla ani tu naději tady v tom. Samozřejmě můžeme si připomenout Karla Kryla, ten vlastně se dá říct, že vlastně ten taky na to zemřel, na ten svůj smutek a to, jak to prožívalo obrovské a spousta dalších lidí by nám to mohlo říct, jak je to trápí a jak je to mrzí, že jsme tak jako, já nevím, jestli jsme nepoučitelní, nebo jestli jsme jako zhloupli, nebo jestli jsme spohodlněli, jestli to je lenost. A nebo jestli, asi od každého trošku. No? Jestli prostě jsme se tak... Nebo ta naše falešná důvěra, víš, jako v ty politiky, přece by to nedopustili. A přece by to ta televize nemohla nikdy odvysílat, kdyby to nebyla pravda. Ale jak říkala taky babička Miláčkové, oni můžou. Oni to můžou dopustit. A tohleto... Já sám si kladu pořád ty otázky, můžu vám říct, dnes a denně. Kudy, jak dál, jak pomoct, jak to správně
osvětlit, jak se v tom i sám vyznat, jo? Protože mě to zajímá. A ne proto, abych na někoho ukazoval prstem, protože vím jasný, že tady se opakují různé modely a různé naše sedby. Ale zatím není to, co vnímám, není jako radost, ale je tam naděje, je tam samozřejmě, když budeme se snažit a když budeme hlavně hovořit. Musíme o tom mluvit, tak. Musíme o tom mluvit, protože i ta setkávání s lidmi, jak jsou důležitá, protože, jak jsme si tady hezky řekli, ještě než jsme sem sedli, já když pozoruju vlastně vaše cesty k sobě, pozoruju, a co se děje na YouTube a na sociálních sítích, jak se samozřejmě různě zavírají, jak se zavíraly některé stránky, pak se zase pustily, protože to bylo úplně... To je tak do nebe volající, že to je opravdu jak za totalismu. Takže to jestli někdo chce říct, že to je v pořádku, tak už asi sám neví, o čem přemýšlí. Ale zároveň se tam uvědomuju jednu věc, jak lidi hledají, furt hrabou, rolujou, kde je nějaká informace, tady kliknu, tady tuhle tu přednášku a tady toho pána, ten vždycky tak hezky mluvil a tady ta paní, ta to vždycky tak hezky řekla. A co nám říkají ve hvězdách? A co nám říkají v Planeta? A co nám říkají tady? A co říkají politici? A co tady ten? Furt hledáme. A mě to připomíná, že my vlastně hledáme Mesiáše. My hledáme, jako kdybychom hledali Mesiáše, který to všechno, ale úplně všechno, dokáže shrnout, všechno vysvětlit a v jedný krásný pravdě říct, která probudí celý svět a stane se zázrak. A řekne nám, co máme dělat. Tak, ještě k tomu. A řekne nám, co máme dělat. A víte, já k tomu přicházím dost často, protože to sleduju, ale i když si zakazujeme, se ženou si zakazujeme, máme teď takové výpadky. Jo? Že si vyloženě máme třeba 3-4 dny výpadek internetu. Když pominu, že máme firmu a samozřejmě firmu... Ne výpadky, že jsme si naordinovali abstinenci. Abstinenci, tak sledovat to, si sociální. Sledovat zprávy, tak. Abychom nepodléhali a udrželi si ten klid. Ale přitom zároveň vědět, co se děje, ale udržet si ten nadhled nebo ten záběr v těch vyšších souvislostech, aby člověk pořád měl a nenechal se pohltit nějakou negativní událostí, která by ho vytrhla z nějakého... A na vlastně to hlídat si vlastně ty emoce, kam směřují, je obrovsky důležité. Jo? Že... A ono to vlastně to rolování, já jsem to totiž poznal i na sobě. Ne, že bych jako z nějaké zoufalosti, ale když mě žena upozorní, hele, už jsi tam moc dlouho, tak opravdu jsem se chytil, sám sebe jsem přichytil příčinu, že mimo, že tomu možná inklinujeme víc, že jsem hledal nějakou, jako, ať už jako dobrou zprávu, zčízenou duši, nějaký záblesk, nějakého nového, ne, jako, ani ne člověka, jako nového proudu poznání, osvětlování pravdy. Jako, jo. Nějaká rozumný. A přesto, že tady máme skvělé jako lidičky, kteří to dělají, ne, že by nebyli, já jsem za ně všechny vděčný, kteří to dělají a snaží se. Ale dámy a pánové, Mesiáš tady už byl a další už si myslím nemusí přicházet. A já si to ani nepřeju, protože my se jenom pořád potřebujeme podívat správně zpátky a nedělat to, už to neopakovat. Čili na čase, aby lidstvo dospělo. Mesiáš přichází, když lidstvo ještě na to... A když jsme připraveni. Ano. A my totiž nejsme, protože Ježíš přišel, když byli připraveni. Mojžíš přišel, když byli připraveni. Ale ne všichni, ne celý národ, samozřejmě, vždycky jenom ta důležitá část. A víte, proč by to byla jenom ta důležitá část? Protože někdo by si totiž mohl říct, proč nepřišel, když teď většina lidí volá, ta opravdová většina přece volá po něčem. No, protože ono je rozdíl, co je opravdová většina lidí a opravdová většina lidí. A to vám lehce teď vysvětlím. Protože my jsme pořád zafixovaní v tom, že ta opravdová většina lidí je ta většina lidí, co si demokratickou cestou něco zvolí a tím to chce a tak dále. Ale to je demokratická většina. Ta demokratická většina, ta nemá v sobě tu většinu těch lidí, kteří nejenom, že si taky demokratickou cestu třeba něco zvolili, ale zároveň ty lidé v sobě nesou poselství nebo vnímání nebo cítění nebo připuštění možnosti.
že jsme duchovní bytosti. A že jako duchovní bytosti, kteří žijí, působí, pracují, tvoří, můžeme získat desetinásobnou sílu, stonásobnou sílu vnitřní za jednoho voliče, který je tak ten druhý, který zároveň teda, který je duchovní člověk, tak ten v své opravdovosti může mít vydat za 1000 třeba. A v tu chvíli potom pracujete úplně s jinou většinou lidí. A tohle to bylo v tenkrát... Přestože vypadá jako menší. Tak. A tohle vlastně bylo i v těch dobách historických a dějinných, které jsme vlastně mohli načíst ve školách. A dnes to bude podobně chtít to samé. Mně se třeba... Ono s tím totiž souvisí, mně se velmi nelíbí, že se o našem národě říká, že jsme národ ateistů a materialistů. Ono to totiž s tím souvisí, co se nám děje. Víte, ono to s tím velmi souvisí, co se nám děje. My nejsme národ ateistů jenom, nebo ateistů a materialistů v té většině. Tady je spousta lidí, co to nechtějí říct a mlčí. Já nevím, jestli mě to potvrdíte, ale já mám dojem, že jsme před 10 lety snad nějaká studie řekla právě na základě toho, že někteří lidi řekli, v něco věřím. Říkal si jim něcisté, jako jo. A že nakonec by to prý bylo víc lidí, kteří jako mají pootevřená dvířka, že něco nad námi existuje, něco by tam mělo být. A tohle... Já jsem přesvědčená, že těch lidí je jako mnohem. No, jsem říkala víc. Taky new age lidi. Mm-hmm. Tak, mm-hmm. Tak. Lidi věku vodnáře, že no, prostě ano. Nepotřebují kostely k tomu. A nepotřebují no, to k tomu... je zase tak stigma, jo, že, který to brzdí, protože já tady mluvím samozřejmě v souvislostech toho, že teď se nechci zabývat, abych někomu vysvětloval, že to není kostelama, není to tady tím, není to církev. To jsme navíc tady se ženou řekli už v tolika reportážích, ale my to vlastně pořád opakujeme. Protože to si každý musí sám rozhodnout. To je každého vaše věc. To je ať ten nebo ten. Ale tam je důležitý, víte, když si necháte ve svém životě kdokoliv jenom pootevřená dvířka, pootevřené okno, jako když větráte večer, uleháte a vy si necháte pootevřené okno. A dokonce se to takhle dělávalo vždycky, víte proč? Aby kdybyste zemřeli, aby váš duch mohl odejít rychle. To bylo hezký, to naše babičky dělávaly. Nejenom proto, aby si vyvětrali. A to pootevřené okno, já to často vidím, jako že tím dáváte vnitřně, směrem nahoru, přestože nemusíte ničemu rozumět, nemusíte zatím ničemu věřit, ale že to pootevřené okno tam dáváte najevo, že pane, jestli tam opravdu jsi nebo něco existuje, tak já připouštím a chci to poznat. Dej mi znamení, dej mi vědět, tohle to bohatě stačí. Protože ten nahoře nebo to světlo, nebo já teď nevím, kolika slovy bych to měl říct, abych vyhověl všem, ale asi mi rozumíte. To je přesně, to, na to čeká, na tenhle ten moment. Protože nikdo nám nemůže přece sebrat svobodnou vůli. Člověk ji sebere. Úplně hravě svobodnou vůli. Teď nám ji vlastně berou. Neustále nám berou svobodnou vůli, když jsme se rozhodovali, když tady byly demonstrace, když jsme prostě protestovali, psali se petice, teď neustále. A ať už jeden statečný advokát nebo druhý advokát, tolik, super doktoři, oni nám berou svobodnou vůli. Ale ze zhora nám ji nikdy nevezmou, to znamená, to je to krásný, že nám ji nevezmou, ale když ji otevřeme se té vůli, že ano, veď mě, ukaž, chci to vědět, chci znát, tak to přijde. A já jsem přesvědčený, že to může přijít ze dne na den. A možná právě v těchto velikonočních dnech, kdy se odehrává vlastně ve vzpomínkách příběh Mesiáše, teď když to použiju, jedno z největších Mesiášů, nebo řekl bych největších Mesiášů, který byl pro všechny, opravdu pro všechny, bez rozdílu. Protože nakonec podle činů je poznáte. Tak... Mimochodem, jestli jste viděli seriál Mesiáš. Viděli jsme to. Tak tam je přesně ukázán ten problém, že vlastně my už jsme tak materialisticky založená civilizace, že vlastně málo kdo mu věřil, jenom úzká skupinka lidí byla schopná mu věřit a důvěřovat. A že on vlastně, až když je přesvědčil
velmi silným činem, tak byla šance, že vůbec lidstvo uvěří. Takže tady je i ten problém, že těch farizejců dneska je mnohem víc, než bylo tenkrát. Oni chtěli tenkrát to... Promiň, paměť, povídej. Mimochodem, to je úžasný seriál, doporučuji každému na Netflixu. Je to dobrý, jo. Nádherný, strhující. Je to dobrý. To se člověk podívá na něj, je to drsný chvilkama, ale jako, aby jsme si dokázali představit, co, právě jak se to asi mohlo i v jiném sledu odehrávat vlastně s Ježíšem. Sestup z kříže. Ukaž nám zázraky. Ano. A my tě budeme následovat, my ti uvěříme. Ale to je jako kdyby řekl, jako když řeknete dítěti, když ti dám dvě zmrzliny, půjdeš se mnou a jednou mu ty zmrzliny nebudete moc dát a on s váma nepůjde. Mm-hmm. Tak to potom není opravdová víra, není to důvěra, není to vztah, není to nic, je to jenom přivázanost k zázrakům a já nevím k čemu ještě. Protože ty lidi to hodnotí rozumem, ne srdcem. Kdo opravdu, a jak jste mluvila o intuici, že vlastně je to i o té intuici, čili lidi, kteří ještě byli otevření, tak mu věřili, ale ti, co už byli zavřený, tak chtěli důkazy. Ano. Protože prostě ten jejich svět je takový. A ta dnešní doba jako vede, nebo je nastavená tak, aby vlastně v člověku otupila ten cit a to vnímání. A tu intuici. Ano, ano. Takže je to zároveň je to zase takový jakoby boj o to, aby se vlastně člověk vrátil sám k sobě a k těmto vlastně pokladům, které jsou v každém z nás uložený jako obrovský poklad. Že když už člověk se dostane do takové zoufalé situace, kdy opravdu má pocit, že ničemu nevěří, nebo že neví, na koho se má obrátit, aby mu konečně dal jako napít toho zázračného nápoje, který mu dá jako pocítit úlevu nebo tu naději, že zažije, tak to nás dneska vede k tomu, abychom se opravdu vrátili sami k sobě a zase v tomhletom okamžiku nalezli jako sami sebe a tu důvěru, že je s námi stále spojené vlastně ta boží láska a ten boží otisk, který máme vlastně sami v sobě, že ho tam můžeme najít a můžeme se zase nadechnout a přestože už jsme měli pocit, že už ani nebudeme moc stát, že už nebudeme moc ničemu věřit, že jako manžel, že spoustu lidí, měli jsme spoustu telefonátů, kdy ženy volali, kdy nám se svěřovali, že vlastně to mají doma hodně těžké, že manžel vlastně, že je očkovaný a že notí dceru a jí taky a že vlastně ty velký pnutí, že to je opravdu to, když si člověk představí, že potom žijete v rodině, kdy vám to takhle úplně naruší vlastně úplně všechno, co jste měli, tak je to hodně těžké. No. Rozhodně. Ale já bych sem chtěla vsunout ještě do všeho toho negativního jednu pozitivní věc, která je opravdu jistá. To, že probíhá dál transformace lidstva. Rozhodně. Že probíhá dál odblok a očista lidí lidstva. A já si myslím, že to taky na sobě musíte cítit. Určitě. Stejně tak, jako já to na sobě velmi teda cítím. Že prostě transformace neustále probíhá a neustále se pročišťujeme. I to přece někde musí být vidět, nebo ne? Jo. Já doufám, že jako... Já při těch setkáváních, které vlastně máme společně v Liberci, kde se setkáváme s lidmi, tak je to cítit a je to pořád lepší. Jako ty setkávání jsou... Je to nádherný, je to hluboký. Hlubší. Je to opravdovější, jo. Ale možná právě tím, co prožíváme, samozřejmě. Asi tím. A těmi bolavými zkušenostmi, co nám teď... Ne svět, co nám teď vlastně ty našim vládcové... Ale co jsme i sami, jako my, co jsme my sami dopustili, protože vždycky to není o těch, jakoby, vždycky tak jednoznačné, že to je o těch vládcích, ale vlastně my všichni jsme na tom jednom jevišti a všechna se, to už jsme taky tady mnohokrát říkali, že všechno týká, takže... Takže ty setkávání potvrzují, že transformace jde... jako jde pořád kupředu, nezastaví se. Přesně cítit, že se nezastaví. Co mě přivádí někdy k úsměvu a někdy trošku i k takovému, jak by to řekl, jakože si myslíte, jak to půjde, ale ono to jde pořád jinak. Ono to pořád, ta transformace si najde, teď to půjde tak. Ne, pořád je to jiný. Vy si už myslíte, že už víte, jak a tím pádem se jako na to nastavíte, připravíte, nebo tak.
Ne, zase jinak. Takže přesně tak. Pořád jako znovu od začátku, jako kdyby to pořád šlo od začátku. Je to v pohybu, že? Je to taky neustále jako živoucí proces, který... No. No. Jenom to vědomí to nevymyslí. Ta mysl na to nemá páky. Ano. Ta má omezení, ta má jenom možnost někam a tam je strop, na který narazí. A tam je právě ta skulinka, nebo ta nádherná brána, která vlastně právě vede vlastně k lidskému duchu, který má, to je, my jsme tak bohatí, jako my jsme tak bohatí, že ani netušíme. A další věc, ta transformace je tak živá a tak svébytná, že můžete mít jakoukoliv předpověď, jakože vám přišlo, anebo vidíte a vyčetli jste v horoskopech, to už vůbec nefunguje. Nefunguje. A většinou to je dokonce i naopak. Jo. A kolikrát je to možná znamení, že to je jenom pro nás. Já se často informuji, ten obraz, ten jsme ukázali pro tebe, přestože v tom obraze mohla být viděna, jak to bude nebo co bude. Ale to je pro tebe, protože v souvislostech tvýho prožívání, tvýho vnímání světa, tvýho naladění. A kdyby to mělo být pro všechny, tak nevím, jako jak by to dopadlo. Ono to tam, nás asi rozcupovali. Ono to tak jako potom funguje, že když to člověk prožije jako sám na sobě, tak vlastně tím svým prožitkem inspiruje ty druhý. Takže vlastně potom, když se lidé setkají a sdílí spolu a hovoří o tom, a ty taky, a vy taky, a jo, že je to vlastně to je jako, krásný, je to krásný. To, to bych přál si všem lidem, aby to mohli prožívat. A možná se zase budeme opakovat, ale tady takováto souznějící, vřelá, otevřená setkání je potřeba neustále vyvíjet ve společnosti, organizovat, jako je to různě pobyty. To nemusí být někde v kulturáku nebo na nějakém místě, kde musíte platit pronájem. Víc spousta lidí má hezký byt, nebo může to někde prostě, tak ať se tam ty lidi sejdou, nebo ať se vzájemně pozvou, protože to sdílení je velmi posilující věc v každém městě. Protože v každém městě je někdo, kdo by si potřeboval teď třeba právě prožít. Nejsem sám. No. Já to jsem tak rád, že nejsem sama. A právě na základě těch příběhů, že rodina je jiná, synové jsou jiný a tamhle to je jinak. A to jsou ale ono to, já věřím, já jsem o tom na 100% přesvědčená, že v blízké době přijde ta doba, kdy opravdu lidé potom budou vyloženě... Pranou. No. A my přijedeme i k vám. A rádi. Ono, no, jestli jste měla teď... Ne, já ještě bych chvilku zůstala u té transformace. Uh-huh. Kdybychom se teda měli ohlédnout a vzpomenout si, jací jsme byli třeba před 5, před 10 lety a vaše okolí, jak se chovalo, projevovalo. Já myslím, že, že to ovoce té neustále trvající očisty a odbloku musí být někde vidět. Jak jste říkali, lidi jsou opravdovější, jsou hlubší, protože jsou pročištěnější, ale ještě někde to musí být vidět. Tak asi já si myslím, že možná z mého pohledu je to potom vidět na tom vnímání toho, když k vám přichází tyto okolnosti, které se kolem nás dějí, jak to prožíváte. Mm-hmm. Že vlastně ten klid, nebo ten samozřejmě taky se rozčílíme, když člověk vidí něco, co... Ale pak se rychle zase jako vrátí. To neznamená, že jenom člověk sedí a říká si, mně se to netýká. To by byl nějaký flegmatismus, nebo lhostejnost, nebo něco. Taky to člověk hluboce prožívá, taky se nás ty věci dotýkají. Ale vždycky se člověk musí jako umět vrátit do sebe. A je to takový jako myšlenkový, možná, může to pro někoho třeba být i... Že to může začít myšlenkovou hygienou, myšlenkovou, že si pustím něco, když cítím, že něco takového ke mně přijde, umět si říct a dost, konec, vypínám to a vyloženě si buď to vzít, já nevím, nebo pustit si hezký film, jít do přírody, to je úžas, to je, myslím, to je to nejlepší. Že, to myslím, že prožívá mnoho z nás, jak nás teď opravdu, akor teďka z jara, jak ta příroda je nádherná, jak k nám promlouvá tím svým životem a i tím pocitem toho, že prožíváte, že něco jako funguje, co je vlastně, co má rytmus, o co se můžete jako opřít, že jo, je to tady, je to dobré. Jo, ta příroda jak je nádherná, jak nás hladí, ta jarní vůně, ten pohled na ty květiny, jít do lesa, tam se nadechnout a to je úplně... To jenom se, tak být. Jenom tak být, přesně. To je něco úžasného, protože, to si řekla moc hezky, to mě i teď jako vyvolalo hned ty obrazy našich procházek v Českém Švýcarsku, tam je nádherně, všechny bych vás tam pozval. Tak jako řekl ten v té komedii Homolkovi, mámo, já bych je všechny nahnal do lesa. Takže
Já bych vás taky asi všechny nahnal do lesa nebo do Českého Švýcarska. Tam je nádherně v těch skalách. Ale ono je na naší zemi vůbec krásně. Ano, naše česká země je nádherná. Je obdařená takovými dary. Tam vnímám to v přírodě, to, že jsme Bohem něčím jako zaslíbení. Už ne tolik asi už asi nevnímám tolik jako v tom národu, protože samozřejmě, ale ne protože by to tam nebylo, ale protože se vyvíjíme, ale ta příroda je prostě tak. A hezky si poznamenala, že nám dává právě ten moment, který teď ztrácíme mnozí, že něco pořád platí. No. Rozumíte mi? Aha. Že příroda nedělá dezinformace. Příroda, příroda neklame, nemystifikuje. Ona je opravdu pořád živá. Jako, ona je opravdu živá. No přesně, já to miluju. Já jsem si, kolikrát jsem říkal na našich seminářích, který děláme, vemte si, že stromy kvetly i za druhé světové války, i za první světové války, za všech krizí, ekonomických, politických, vždycky byly třešně, vždycky byly švestky, vždycky vyrostlo. Možná byly menší ty plody, že ten strom malinko projevil, teda, že teda letos ty švestky nebo ořechy nebudou mít tak velký. Ale vždycky to bylo. A vlastně vždycky to byla taková, vždycky to byla útěcha toho, že kolem vás je něco, co miliony let, ale miliony let. Přírodní řád. A že funguje neustále. A že my ho potřebujeme vlastně jako, tak jako malé děti. A vlastně příroda je náš mesiáš. Mimo jiné. Je. Příroda je ten obrovský mesiáš pro všechny. To obrovské. Dovolte mi říct, že příroda je pro nás v tuto chvíli to obrovské nové evangelium. Můžeme do něj jít, dobrá zpráva. Evangelium je dobrá zpráva. A teď nechci nic jiného řešit. Chci jenom, no to je protože opravdu, kdo by si teďko nepřál být na svém místě, každý máme místečko, sednout si tam a jen tak koukat. A funguje. Nelže, nepodvádí a furt nás přijímá. Jdu k sobě, i když já jsem třeba rozladěný, nebo jsem nějaký, nevyhodí mě, nevykopne mě, neřekne mi něco špatného. Nehodnotí, nesoudí. Ne, ona tam prostě je. Ona je v tom svém středu. A člověk tam prožívá vlastně i ten pocit znovuzrození, že vlastně vidíte ten právě ten rozpuk toho života, i to, vlastně ten koloběh celý, vlastně se, který se odráží v nás, vlastně v lidských bytostech, že ten rytmus máme i my v sobě. A tak, jak ho máme i my v sobě, že tak, jak to všichni znají, tak vlastně i teď jako společenství, jako lidstvo, jsme vlastně v podobném procesu. Takže vlastně i tohle to všechno, co se kolem nás děje, je samozřejmě možná pro mnohý jako těžko, jako, že se to dá přehlédnout tak snadno jako v krátkém lidském životě. Ale vlastně ten princip je v tom uložený jako taky. Takže přesto, že to tak to vypadá, tak vlastně... Ne, promiň, mi se napadlo, moje myšlenky jdou rychle. Já jsem chtěl, jenom bych na to navázal. Je to tvoje. Že v té jednoduchosti jsme prostě zlobiví děti, jsme zlobili a sklízíme. A když se polepšíme, tak se polepší všechno kolem nás. My se musíme vlastně polepšit. My se jenom musíme polepšit, tak to říkáme dětem. My se jenom musíme proměnit. A to je další část transformace, neustále pokračující. Jít tou transformací dál, ale pořád se jako zlepšit. Zlepšit se jako v těch věcech, v těch nejzákladnějších. A pak se bude svět proměňovat určitě k lepšímu. Protože... Usilovat k dobru a proměňovat vše kolem sebe ke kráse a tím obšťastňovat druhý, to je... To je tak krásný a jednoduchý, že kdyby se jenom lidé zaměřili na toto, aby občas jako udělali radost tomu, koho mají kolem sebe, toho nejbližšího, tak vlastně to je... Já bych vás teď všechny vzal na tu procházku. Teď kdyby to šlo, kdyby jsme... Máme takový krásný místo u nás v Českém Švýcarsku, které jsme našli s mojí ženou. Ona tam chodí asi víc lidí, ale není tak známý. A to je něco tak nádherného. To je tak krásná vyhlídka skalní, že teda to... Teď kdyby jsme tam mohli všichni tři být. A ještě tady. S kameramankou, to by byl rozhovor, to by bylo nádherný. To je něco úžasného. Ale v tom, jak jsi mluvila o té přírodě, o těch zákonitostech, o tom, jak se mi vybavila ještě jedna věc.
A zase vlastně ve vztahu k těm Velikonocím, a možná proto, že teď ty Velikonoce prostě prožíváme a budou, nemůžeme je minout a nemůžeme před nimi zavřít oči ani dveře. A prosím, Velikonoce nejsou vajíčka, ani zajíčkové, ani pomlásky. To je taková ta druhá část, taková ta pro děti, bych řekl. A my jsme totiž oproti té přírodě, která je tak úžasná, my jsme vlastně mnoho generací, staletí, stále víc a víc porušovali desatero. Když to vezmu takhle, desatero, které je tak univerzální, a teď prosím vás, vzpomeňme, kdo ho přines a v jakým národě to bylo, pomeňme to, nejme to pryč, ale vemte si jenom ty úplně základní věcné myšlenky, ty věty, a my jsme je všechny porušili, úplně všechny. Všechny. Krade se, muži chtějí manželky svých přátel, svědčíme, nevydáš křivého svědectví. Tady se každý den vyvádí křivá svědectví v televizi, v rádiu, v novinách. A to neříkám, že by tam někde nemohla být i kousek pravdy. Ale křivé svědectví se stalo součástí každodenní rutiny i života. I my sami častokrát, jako lidé křivě svědčí, jako jo, lžou. A navíc jsme si zboštili spoustu, jak se jim říká, modly. Vyrobili jsme si nový modly. Pořád máme nějaký to zlatý tele v něčem. Hmm. A ono to zlatý tele v něčem je skrytý, jo? Co si musíme sám každý, jak jsme si ho... A ta lákadla pozemská. Ty lákadla pozemská jsou velká. Sofistikovaně. A díky internetu furt narůstají, že mám, a jsou k nám rychle přiváděny. Hmm. Podívej se, jak se mají lidi na Malibu. Já. Podívej se, jak se mají na Bali. A podívej se, jak se mají v Dubaji. To všechno můžeš mít. Stačí jenom, když to a je to. A to je nic proti tomu, co bys tam zažil. A budeš si připadat jako král, jako svobodný, demokratická bytost celého vesmíru. A to jsou taky modly. Neznamená to nevidět, nebýt, nechtít prožít. Ale znamená to, co je víc. Co je ten smysl života? Protože my jsme zaměnili i smysl života. A otázka, která je tak důležitá, protože víte, přestože je i spoustu pozitiv, ano, spoustu pozitiv, které bychom mohli tady společně sdílet, a vy byste mohli mít pocit, že to je vlastně všechno dobrý, je to vlastně, jo, což i takhle se dá vést ten rozhovor, ale já mám spíš dojem, že bychom měli vyváženě mluvit právě i v tom, že si řekneme do očí, že je něco v nepořádku. Protože to nás posouvá samozřejmě. A bylo to takhle i ve škole, že vám to prostě řekli, hold, ty vyjmenovaný slova po B máš špatně, no. Tak je musíš prostě dobrat. Nebo probrat znovu. A my jsme udělali v těch vyjmenovaných slovech desatera, v tom vyjmenovaném desateru jsme udělali spoustu nehezkých věcí. A tam si můžeme samozřejmě odpovědět. A když to potom dneska naši mediální lidé, kteří jsou vidět a slyšet, hodně vidět a slyšet, a mohli by pomoct, rychle by mohli pomoct, zaměňují za to, neříkejme to takhle, protože bychom nebyli korektní. Slovo korektní je vlastně jenom výmluva na to, aby jsme byli čestní. Víte? No. Je to výmluva jenom na to, aby jsme nebyli čestní, protože kdybyste měli říkat, zkuste říct si hypoteticky představu, nějakou scénku a vyměňte slovo korektní, když byste ho použili, za slovo čestný. Má jiný vyzařování. Hmm. To má opravdu jiné vyzařování. Má to čestný, po vás klade určité nároky. A sáhněme si do svědomí, nebo hoď první kamenem, kdo je bez viny. Myslím, že tady není ani jeden z nás, kdo by mohl hodit kamenem, aby byl tak... Jelikož to slovíčko tak bolí a pořád po mně něco chce, já se to učit už nechci, už mě to nebaví, tak pojďme prosím vás, tak korektní, jo, tak korektní, tak budeme říkat korektní, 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 to mě nevyzbuzuje vůbec nic, jenom to, že bych neměl říct něco, co by se někomu náhodou nemohlo líbit, nebo náhodou by jsem se ho dotknul a pak bych mohl být, že mu nedávám svobodu, to je špatně, my už nemůžeme být korektní.
My nemůžeme být korektní, protože korektnost vlastně zabíjí lidského ducha, zabíjí pravdu, zabíjí to, co hledáme, zabíjí. Vlastně my tím chceme utlumit transformaci. My tím utlumujeme transformaci. Transformace nás všech probíhá na bázi toho, že chceme poznání, chceme vědět, proč to chceme, chceme pravdu. A jestli teda chceme, tak nechtějte, aby ze zhora vůči nám vyvíjeli korektnost. Oni řeknou, ale my takhle nahoře tady žijeme, tady to je normální. Tak když to chcete, tak tady to také je. Tak, jako, tak bychom museli vůči vám lhát, anebo budeme mlčet. A necháme vás v tom. Tak v tom případě nás to můžou nechat. A my se tady v tom plácáme. A pořád, jak to teda uděláme, jak to je. Takže i tohle to je taková věc, která je třeba osobně leží na srdci, že slovo korektní, na něj dejte pacha. Dejte si na to pozor. To neznamená být zlý, být nepříjemný, být nezdvořilý. To tak neznamená. Jenom je to velice, velice lákavá nahrážka a líbivá nahrážka za to říct čestný. Protože kdyby politici měli toto začít to slovo používat, tedy pokřivují tolik slov, tolik men, vyprazdňují, tak by se jim to říkalo přes jazyk hůř, protože to nejde, protože s každým slovem je totiž spojeno nějaké vyzařování. S každým písmenem je vyzařování. Každý tvar toho písmena má své vyzařování. Dokonce, když píšeme psacím... To je na samostatnou přednášku. To přijetě za náma, to vám podívíme, pozdělíme. Apropo, chystá se teď nějaké akce? Jo, chystáme. Světelné hýtky, jak jste měli? Ty byly nádherný. Ty se povedly. Chystáte zase letos? Jo. Chystáme, máme domluvený už termín, takže jako pokud... V Betlemské kapli. A do třetice. V zimě. Samozřejmě, no, měli jsme mít teď na jaře, ale nedopadlo to zase kvůli tomu covidu, takže určitě bychom chtěli betlemské světlé nitky zahrát, takže plánujeme, že bychom ještě udělali něco třeba v létě, ale rozhodně to v těch vánočních svátcích to uděláme. To bychom chtěli, aby to byla taková jako tradice, takže pokud ty okolnosti to dovolí tomu, tak pokud to půjde, tak bychom toto chtěli zachovat, že ten vánoční čas a ty světlé nitky, tak ano. To je takový... A teď to bylo tak nádherný. A betlemské kapli. Ano. Přišli lidi, kteří opravdu vědomě tam pracovali. A ta atmosféra byla, to bylo nepředstavitelně úžasné. No prostě krásný. Ta zpětná vazba od lidí, to byla jako... My to tady můžeme samozřejmě vybásnit, že jo? Ale ta zpětná vazba od těch lidí byla opravdu jako nádherná a ta mluvila sama za sebe, takže... Scénář jsme pozměnili, jelikož jsme samozřejmě cítili, že potřebujeme zaktualizovat nějaké věci, takže to pořád se to vyvíjí a i to je hezký. Takže tam bychom vás chtěli všichni jako pozdravit. A pak chystáme semináře, nebude jich moc, budou asi dva nebo tři. První je teď 2. července u nás právě v Českém Švýcarsku. Tak. To se dozví, můžete nám napsat, zavolat a my vám samozřejmě řekneme. V krásných prostorech Nobili Stýlie v zahradě a... A venku. Půjdeme potom ven. Potom by to mělo být v půli prázdnin a na konci prázdnin. A pak samozřejmě jako jezdíme na setkávání, když si nás pozve někdo. Teď třeba často jezdíme do Liberce. Jdeme na Moravu a Slovensko. Slovensko na nás čeká taky, takže taky. Takové setkání s křížovými nebo... Taky pozdílení právě naší cesty, našeho vnímání toho, co jsme prožili my v tomto období a jak to, že teď jako je toho mnohem víc, teď to říkáme tak, že člověk se snaží jako zachytit, ale jako samozřejmě v tom jsou i osobní věci, které nás potkaly, které jsme nějak zvládli, nějak prožili, takže je to takové potom ještě jako... A zrovna dneska, nebo zrovna v této době jarní, my s těmi stromy, já se na to velmi těším, protože já teď prožívám i tu přírodu. A vy pracujete stále ze dřeva? No, pořád. Pořád. Krásnou, je to mandala nebo co to je? No, je to mandala a vyrábí tohleto, vyrábí náš syn, můj nejstarší syn. A je to krásné, my jsme to nazvali slunce štěstí. Protože jsme si uvědomili, že štěstí potřebují všichni. Obzvlášť v této době. To slunce, je to z borovice, takže borovice vlastně je matka moudrosti navíc. Je to takový strom, který když na ní svítí slunce, tak vidíte tu zlatovou kůru, ona má takový ty šupinky zlatý. Vlastně nádherný. A zároveň je to i takový výjití vstříc lidem, kteří si třeba nemůžou od nás dovolit koupit tu velkou mandalu, která je složitější, náročnější časově. Tak jsme vyšli i cenově vstříc, takže tohle je daleko dostupnější. A chtěli jsme to lidem ukázat, představit,
aby se mohli potěšit a možná i podarovat své blízké nebo pro sebe se tím natchnout. A... děláme to samozřejmě v různých kombinacích, různých dřev, takže můžou být i různé, můžou být i větší. To máme na našich stránkách i na Facebooku, určitě teď je doma jedno takové čerstvě udělané, to ještě voní, voní nogotou, takže to, to bude, jako určitě to proběhne teďko Facebookem ještě jako fotografie. Takže pořád tvoříme, snažíme se, ale přiznávám, a to teda nemyslím, teď bych chtěl mluvit za víc řemeslníků, že letos to nemáme vůbec jednoduché. Jako, co se týče tady teď nemyslím elektrikáře nebo lidi, co dělají tady ty řemeslné práce, ale takový ty, co třeba vyrábí, já nevím, hudební nástroje, tady ty drobnější věci, tak lidi jsou nervózní, že jo. Šetří peníze, nevědí, jestli mají investovat, nemají investovat, jestli udělat tohle. Jo, ono se to poznamená, ono to je vidět i na těch představeních, co jsem sledoval, jestli mají tam nějaké představení, jestli mají tam nějaký seminář. Protože ta vláda to tak jako pořád hrotí do té nervozity, no, že se nedokážou... Ty, ještě no, a ten, kdo nemá ty rozpočty tak velké, že mu nevadí, jestli 10 tisíc tam, 10 tisíc sem, tak samozřejmě to plně respektuju a chápu to, že ty lidé samozřejmě zvažují. Jako jo. A to se potom odrazí u spoustu lidí, co něco vyrábí. A můžou to být drobnosti. Někdo vyrábí náhrdelníky, někdo šije třeba takovýhle šátky, někdo dělá náramky. To jste dělala vy? Ano. Krásný. Ty pletení? Háčkovaný. A můžem prozradit, že když ženu jenom lehce rozčílím něčím nebo něčím rozladím, tak ona mě zaprvé mě usměrní a hned tu část vypáře, protože musí začít znovu, protože ona do toho tká všechny ty svoje krásné myšlenky a ty proudy ženské, takže ji nesmím vůbec rušit, aby každý ten řádek, každý to očko nemělo nic negativního, takže to jenom tak na okraj. Takže tvoříme, snažíme se pořád a budeme rádi, když lidi se zamyslí i nad tím v tomhletom velikým roztřepaném světě, že jsou tady i lidé, kteří tvoří nejenom my rukama a my tím vlastně držíme i řemeslo, opravdu i řemeslo brusičství dřeva a vyřezávání dřeva, aby jsme ho mohli předat dál. Jo? Že teď nás čeká pár školek a škol, že by si nás pozvali, tak uvidíme, jestli si to nerozmyslí nějakým způsobem ještě. Takže to, když někdo může a podpoří, tak my řemeslníci, aspoň v té vrstvě, kde, s kterým se setkáváme my, tak jsme za to šťastní a vděční. Protože ono v tom je totiž, víte co, ono se v tom odráží i kultura našeho národa. Ono v tom je víc, to není jako sériová práce, to je, ono v tom je odraz ty naší krajiny, odraz i těch stromů, i toho, co ten řemeslník do toho chce dát, i ten jeho prožitek, když se mě někdo zeptá, a jak dlouho vyrábíte tu lžíci? Samozřejmě bych mohl říct tolik a tolik, ale jedna moudrá odpověď, která vznikla úplně při něčem jiném, je celý život. Mně je celý můj život. V každý ty lžíci, v každý tady ty mandale je náš celý život, protože já jsem se k tomu musel prožít. A všechno se tam odráží. Zkušenosti, proměna mých názorů, mýho, co jsem byl, co teď a co budu. Všechno tam je. Takže s každým tím výrobkem, který my děláme, je mnoho, mnoho pozitivní energie. Nejenom z té přírody, ale i z nás. A myslím, že to také dělají všichni. To jsem chtěla právě říct, že pro mnohých, kteří jsou doma a myslí si, že jako nic třeba neumí, nebo že to... Ano. Že třeba nic nedokáží, nebo že je to jenom tak si... Já jsem třeba háčkovala kdysi jen tak pro dost jako mladá holka a teď jsem měla potřebu, že přesto, že bylo jako konec roku a bylo hodně práce a hodně akcí, tak já jsem potřebovala právě při tom háčkování se jako sklidnit a vypnout a jenom tvořit a jenom prostě být. Úplně jsem měla takový hlad, že to byla až skoro závislost na to, až si sednu a budu mít jenom chvilečku, někdo třeba vezme knihu nebo něco a já jsem se těšila, až budu prostě zase tvořit. No a pak mi to nějak zůstalo to u mě a pak jsem si říkala, no jo, teď vlastně potom, tam jsem zažila taky tady ten krásný, že kdokoliv cokoliv dělá a když to dělá s tím napojeným na tu
na tu práci nebo na to, co se k němu snáší a co vlastně každý člověk má v sobě schopnost, kdy se může otevřít tomu neviditelnému světu, těm všem pomocníkům a ještě vědomě poprosit o to, nebo požádat o to spojení, tak se k němu snesou tak nádherné proudy a vlastně vy to můžete do toho všeho zakotvit a magneticky to na tom, když to řeknu ještě vědecky, tak to tam zůstane jako otisk a pak, když někoho podarujete, někomu to dáte, tak to je tak něco nádherného a vlastně ho jako kdyby zahalíte nebo ho podarujete vlastně i tou krásnou energií, kterou do toho dokáže lidský duch, každý člověk vetkat. Takže je to takové, takže všichni, kdo něco děláte, tak určitě tvořte a vyrábějte. A možná by bylo dobré zmínit, že teď jsme třeba taky měli takový právě v tom Liberci příběh, že tam někdo se z těch návštěvníků rozhoduje, jestli může, jestli teď je ta správná doba. A my rádi sdílíme ten náš příběh, takže i na těch setkáváních s námi, i při těch našich seminářích, můžeme lidem předat naše zkušenosti. A můžu vám říct, že když vezmu, když jsme začali my s tímhletím naším novým životem i s tím tvořením, tak za tu dobu proběhlo po celém světě, skoro bych řekl, desítky válek. Minimálně desetkrát jsem slyšel a prožil, že už bude konec světa a furt jsme tady. A kdybych to vždycky měl jako na základě těch informací, teď už je doba, kdy už nemůžu nic dělat. Tak víte co, ty zákopy bychom museli kopat pořád. Ale je lepší tvořit a mně se líbí myšlenka taky nějakého velice moudrého muže, který kdysi něco, když se ho zeptali, co by dělal, kdyby se dozvěděl, že teď bude konec světa. On mi řekl, šel bych a zasadil bych strom. A takže pořád jako. Protože stejně jako, vemte si, teď se pojďme se hezky vrátit k té přírodě. A je to ještě jedno, abych to doplnila, je to jedno, jestli zasadíte strom nebo někoho obejmete, nebo někoho, něco hezkého. Nějaký krásný čin, tak. Který v tu chvíli má vlastně ano. Ten smysl a je naplněný tím dobrem, tou láskou a je to vlastně to poslední, co zůstane jako někomu. Stopa v tomto vlastně, v tomto mém životě, který jsem tady dostala jako velký dar a je to vlastně, je to takový krásný, čistý otisk vlastně lidského ducha nebo člověka, člověčenství, který se v tom může jakoby odrazit. A ta příroda to teď taky ukazuje. Neustále, pořád. I kdybychom takovým válčili dnes, i kdyby zase někdo vyprokoval válku zase za půl roku někde jinde, já nevím. Asi lidi netuší, že se dneska válčí asi na 20 místech. Vemte si to. Víte, kolik vlajek by muselo viset tady na té vaší dálnici nebo někde? 20 vlajek. A tam jsou lidi, kteří taky volají po pomoc. Tam jsou lidi, taky chtějí pomoc. Tam jsou lidi, kteří se taky cítí nespravedlivě napadení. A my vidíme jenom zúženě jedním směrem. A teď nemusíme přece řešit, jestli černý, bílej, žlutý, oranžový, a to je moc daleko. Prostě válka je zlo a neměla by vůbec být. A příroda ukazuje jasně, že všechno je ve smíru. Tam můžeme, jako vodní. Já bych chtěl lidi, abyste šli do přírody a koukejte se na ní. Jako přijímejte z ní. Ona to ukazuje, protože pořád bude kvíst. Letos budou taky třešně. Už jsme viděli, jak krásně kvetou ty sakury. A je v tom právě vidět to nádherné znovuzrození. Vlastně ty Velikonoce jsou teď úplně tak příznačně, jako zase krásně. Jako. A jak je hezký, že Velikonoce jsou s tím jarem, kdy se vlastně oře pole, takže zasíváme. Tak pojďme teď společně na ty Velikonoce vědomě zasít, kde jsme zorali to pole, tím, že si něco uvědomujeme, přehodnocujeme tím, co jsme tady zdávat tematicky trošku rozčeřili. A teď je na nás, co do toho. A teď do toho zasejme. A to, co zasejeme, tak sklidíme na konci roku. Tak. A nebo podél dalších dnech. A to je s těmi Velikonoci krásně příznačné. Takže přijeme. Může zasít, může zasadit strom. Tak. Určitě. Nemá žádný pozemek. No. Ale můžeme zasadit jako i myšlenkou. Jo, i myšlenkou, že budeme přát, aby byl mír, aby se lidé uzdravili, aby na sebe byli hodní, laskaví, aby si naslouchali, byli soucitní. Přesně to jsem se chtěla zeptat na závěr. Co byste přáli světu, lidstvu, nám všem? Aby byli dobrými rozsévači. Aby byli dobrými rozsévači dobra, světla a lásky, aby mohla tato naše země se ozdravět a abychom kráčeli Já bych, ano, souhlasil. V radosti a mír. Určitě.
Ale pro tuto chvíli, která cítím, že je velmi důležitá a přichází mi jeden hezký obraz. Všem lidem na celém planetě Zemi, kteří jsou v jakékoliv situaci a vnímají svět různými způsoby, přál bych nám všem, aby na nás se stoupilo dech nebo křest Ducha Svatého. To bych si přál. Protože Duch Svatý je v pravdě. A pravda je Duch Svatý. Takže to bych si přál, aby na celý svět se stoupil Duch Svatý a my se mně mohli znovu zrodit a posunout se. Napravit ty chyby. Aby skončily všechny ty války. Aby jsme konečně mohli být těmi opravdu božími dětmi v tom krásném stvoření a mohli být jako ty stromy, pampelišky, kopřivy. Abychom mohli každý vydat za sebe to, co když vydá jarní louka. Tolik různorodých květů, bylin a teď kolem ní různorodých stromů a všichni spodu kamarádi a žijou. Neválčí, nesoutěží a dělají to každý rok po tisíce let. To bych si přál. Ale právě proto, že v té přírodě se zračí Duch Svatý. To bych si moc přál. A pak by na nás mohlo takhle slunce štěstí neustále proudit skrze paprsky, sluneční paprsky, ty světlé nitky s nadějí, štěstím a zázraky. A já bych si na závěr přála, jak jsi říkal, že příroda je mesiáš, tak já bych přála nám všem, aby jsme se k přírodě, k planetě podle toho tak chovali, jako by byla mesiáš. S úctou, láskou a pomocí podpory, když potřebuje. Děkuji. Také děkujeme. Děkujeme. Naschledanou. Naschledanou.